celorepublikové závody kočárků. Je dnes 7. dubna, 3 hodiny odpoledne a tahle soutěž, tenhle závod začíná spolu s námi v Plzni ještě na dalších 24 místech v České republice. Kočárky ke startu připravit. Pozor, jeď! Výborně, kočárky zvládly otočku. A jedem, neběžíme, jenom jdeme, krásná chůze. Výborně, nevyklopím, miminko. A jedu, můžete povzbuzovat, samozřejmě tleskám, fandím. Jedu, neběžím. Kmitám nožkama, rychleji kmitám nožkama. Pozor, jeď! Tak, pozor na běh, je to chůze, výborně. Dýchám u toho, maminky, nezapomeňte dýchat, ať nám nedoběhnete úplně modré. Pozor na otočku, tady to bylo velmi vyrovnané. Výborně. Pozor na flašky, napjatý výraz u toho, no výborně, nesrazte se, pánové. Kočárky připravené, kočárky ke startu připravit, pozor a jeď. Jeden nízkopodlažní kočárek. Chodí se mě ptát, před domem se rozhlíží, jestli ten čáp už se neblíží, aby k sousedům brášku nechtěl dát. Hlavu plnou do hadů chce rozluštit tu záhadu, kam na ty děti stále chodí čáp. Pak zatváří se ohromně, děti asi rostou na stromě, stačí jak švestky otrhat. Kdy pak přijde maminko, ten čáp, co nosí miminko, každý večer chodí se mě. Kočárky ke startu připravit, pozor, jeď. Tak a i dítě by se vás mělo držet. Každopádně se počítá závod rodičů, teda čas rodičů, ale děti byste měli mít u sebe, je to závod váš společný, všichni dohromady. Rodiče nesmí běžet, rodiče smí chodit, děti můžou běžet. Pozor, ježiš, byste vyklopili pasažéra. Pozor, je živej, zdravej, má starou
startovní číslo, tak je nejdůležitější. Výborně, tady závodí maminka s babičkou, rodina se 2 dětmi a rodina. Rodiče drží za ruce, no to je krásný. Jednou rukou za sebe, druhou za kočárek. Tak to má být. Tady je důležité koordinovat. Musí se přizpůsobit ten rychlejší tomu pomalejšímu. Nesmíte běžet. Já vím, že tatínek má dlouhý. Král.